Dobré ráno. Já to téma trošku zvolním. Pokud potřebujete, tak se klidně trošku protáhněte, protože to nebude vůbec vážný. Já jsem přišel s váma dneska mluvit o generaci millennials. A aby jsme se o ní mohli povídat, tak se nejdřív musíme zamyslet nad tím, jak je vlastně vůbec poznáme. Že možná třeba zrovna sedí vedle vás, a tak aby nás nenapadli během toho speeche. Takže je těžké udržet si jejich pozornost na déle jak 15 sekund. Většinou dnes vedají telefon a věří, že nezájem je ten nejvíc cool postoj. Vyhýbají se kritice jak ostatních, tak své vlastní. A když udělají chybu, tak jsou totálně ve stresu, když mají jako to říct, že tu chybu udělali. A nikdy nedělají jenom na jedné věci, protože přece multitasking je právo každého z nás. Mají obrovská očekávání a nikdy se neodpojují. A taky většinou komunikují jenom s těmi, kteří nejsou nikde poblíž. A tyhle vlastně jako stereotypy současné doby vyvolávají obrovské emoce. Já jsem nedávno produkoval takový festival, jmenuje se Inspirology, a je to vlastně festival pro generaci Y, kam přišlo asi 3000 lidí a mohli se tam inspirovat navzájem od sebe, mohli tam zažít v různých 40 interaktivních dílnách různé jakoby disciplíny, které nikdy předtím nevyzkoušeli, od debatní ligy s Martinem Veselovským, přes bubnování na kýble, a digitální ilustraci, virtuální realitu, parkour nebo tanec. A tam taky vznikla tahle ta fotka. A to je fotka, která měla asi 10 000 lajků a vzbudil se kolem ní takový jakoby komentář, taková debata. Já bych se chtěl o tu debatu s vámi podělit. Luci, odporné, když 10letá děcka jsou na mobilu. Jste posměch lidstva. A tap. Není. Patří to k této době. Jestli chceš jít bydlet do pralesa, tak. Načež Lucy to povýšila. Já v jejich věku, víš, co jsem dělala? Chodila ven, byla s kamarády. V téhle době nikdo nemá kamarády, protože mobil je cennější. V jejich věku jsem měla plastový mobil, ve kterém byla voda. V jejich věku jsem byla kurva šťastnější než tyhle primitivní opice, které jsou čím dál tím více zaostalé. Ale vůbec nevadí, protože možná jednoho dne, až dospějí, tak zjistí, že si totálně skurvili život nějakým posraným YouTubem. A o těchto těch emocích bych chtěl s vámi dneska mluvit. Neberte to tak, jakože mě to taky štve. Mě taky štve to, co přichází, co přináší tahle ta doba. Dřív třeba v našem průmyslu, zábavní průmysl, když jste chtěl být herec, musel jste vystudovat školu, jít na stovky castingu, než jste dostal roli. Když jste chtěl být zpěvák nebo zpěvačka, museli jste jít potloukat se po barech, než vás pustili na velký jeviště. Já jako tanečník jsem musel trénovat 7 dní v týdnu, spoustu hodin, lítat po workshopech po celém světě, aby se mohl něčeho dosáhnout. A pak přišla Kim Kardashian. Neberte to zle. Já jsem měl tu šanci se s ní potkat a je to velmi silná ženská. Ale taky je to silný příklad toho, že tradice jsou ty tam. A tak se pojďme podívat na to, co nás teda opravdu jakoby štve. Zeptám se vás, kdo z vás někdy v životě poslal někomu pohled? Papírovej, poštou, se známkou. Kdo? Wow. Vy jste velmi tradiční společnost. A tak jinak, kdo z vás od někoho dostal pohled tento rok? Vy jste ale opravdu tradiční společnost. Tak, já se zeptám, co si myslíte? Je to, těší to asi všechny, ne, když dostanete pohled? A těší vás to, že to je tradiční, anebo to, že někdo investuje do vás ten čas, že jde na tu poštu, nalepí tu známku? Ten čas. Takže vlastně je to trošku o tom času, protože toho máme v podstatě čím dál tím míň. To znamená, když už se někdo rozhodne ho do nás investovat, tak nás to těší. To znamená, investice času nám dělá dobrý emoce, dobrý pocit. Pojďme se podívat na to, co se děje, když ten čas se bere pryč. Nebo když se ho dovolíme zkracovat. Další takový stereotyp, který se lidem nelíbí, jsou takový ty hloučky lidí, co čumějí do mobilů. Pojďme se podívat na porovnání v čase. A v 50. letech ten stereotyp toho, když jste čekali na zastávce nebo se dopravovali nějakým dopravním prostředkem někam, čučeli jste do novin. V dnešní době čučíte do mobilu. Myslím si, že vždycky v nás bylo nějak zakódovaný to, že máme rádi, když naše mysl může odejít někam pryč, můžeme se zasnít, můžeme se věnovat nějakému textu. Jenom teď je to o tom, že ten text není pasivní, ale že jde obouma směrama. To znamená, ten habit, ten stereotyp, ten se nemění, ten zůstává pořád stejný. Souhlasíte se mnou? To znamená, že nás to štve, protože je to něco novýho, ale
vlastně to děláme už spoustu let. Další takovou apokalyptickou událostí, zejména pro jazykovědce, je zkracování jazyka. Pro ně byl vynález emoji, smajlíku, něco jako znovu obnovení jaderného programu. A přitom jsou tak roztomilí. Já miluju emoji, prostě mám pocit, že vzniká nový jazyk. Něco jako kdysi v staročínština. Akorát to není rozsypadej čaj, ale je to prostě hezký, prostě má to ty tvářičky. A navíc věřím tomu, že až někdy v budoucnu budou naše ostatky zkoumat futurističtí archeologové, tak se o nás mnohé dozvědí. Třeba tady z té komunikace úspěšného makléře krátce po krachu newyorské burzy. Nebo tuto komunikaci absolventky studia nových médií po úspěšně zakončeném večírku. A nebo tohle, to mi poslal kamarád z Ameriky a doteď nevím vůbec, co to znamená. Takže když ten čas dáváme, tak to těší, když se ho bereme, tak jsme naštvaný na sebe a někdy to musíme dělat a někdy to děláme, protože chceme. Musíme v profesním životě. Asi se shodneme na tom, že každý den vstupujeme do digitálního světa mnohokrát. Když parkujeme, když jdeme k lékaři, když jdeme na pohovor do práce, když čteme noviny. Neustále jsme vystavováni tomu digitálnímu světu. A ve chvíli, kdyby jsme zaostali nebo se odpojili, tak nám ten vlak hrozně rychle ujede. A proto, aby jsme byli relevantní a aby jsme měli pořád šance a příležitosti v našich oborech, tak prostě musíme jít s tou dobou. Na druhé straně, ta investice toho času osobní, kdy jsme se rozhodli udržovat spolu vzdálená virtuální přátelství, jak nám to Facebook před lety nabídnul a nehodláme se jich zbavit, tak musíme udržovat i tu svoji digitální kopii. A o tu, toho avatara. A o tu je potřeba pečovat, každý den ji upgradeovat, starat se o ní, aby nezdechla. A co myslíte, může na to být něco dobrého utvářet si kreativně vlastně svůj obraz digitální? Já nevím, já jsem na to nepřišel, ale ze zkušenosti vím, že každá věc má dvě strany, tu špatnou i tu dobrou. A jenom na nás, z jaký strany se na to chceme podívat. Co je ale blbý je, že ten čas prostě mizí. Mizí z rodin, mizí z přátelství, mizí prostě ze světa. A to zase vzbuzuje ty negativní emoce. Dnešní svět, teď řeknu takový tři cizí slova, nelekněte se, vysvětlím je, je z části dematerializován, demonetizován a demokratizován. Dematerializován v tom, že je spoustu věcí, které měly fyzickou podobu a dneska už jsou jenom na share cloudu. Od rodinných alb, přes smlouvy a tak dál. Ta demonetizace je v tom, že nás nic moc nestojí, teda až na nějaký ty poplatky, to uskladnění nebo transport, přeprava a tak dál. A demokratizován přece v tom, že každý z nás máme tohleto malý hlasovací zařízení. A už si nenecháme nadiktovat od nějaké instituce, jaká odpověď je správná, A, B nebo C. Ne, my se vybereme úplně jinou. Taky si nenechte namluvit, že jediná důležitá volba tady v tom státě je ta politická. Volíte každý den, každou korunou, kterou utratíte a každou minutou, kterou strávíte pohledem do tohoto mobilu, ať už se díváte na cokoliv. A protože ten svět je prostě jiný, tak právě millennials toho času mají sakra málo. A protože je tak jiný a ani rodina a už vůbec ne škola nebyla schopná tyhle lidi připravit na to, co bude, tak musí mít jednu vlastnost, kterou museli mít i ty lidi předtím, ale ne v takové míře. Víte, která to je? Musí být kreativní. Musí být kreativní, protože ta cesta prostě není vyšlapaná, neexistuje. Musí ji znova vytvořit. Musí se na ní zamyslet. A co je ekvivalent kreativity? Čas. Ve chvíli, kdy nemáte čas, nemůžete být kreativní. Pod tlakem a ve stresu kreativita nepřichází. Abyste mohli být kreativní, musíte si hrát, musíte experimentovat. A na to potřebujete čas. A navíc tahle ta nárazníková generace je první, která musí učit, nebo bude učit svoje děti a stejně tak musí učit i svoje rodiče. Kolik z vás jste museli instalovat svým rodinám prostě modemy nebo vysvětlovat, jak se používá telefon dotykovej, no? Takže to máme zase ta tradiční společnost najednou. Všichni to musíme učit, učíme to tamty, učíme to tyhle. To znamená, toho času je ještě míň. Moje máma před časem mi říká, už nějaký další čas to je, že bych chtěla iPad, prý, aby mohla se mnou komunikovat, aby viděla, co dělám na těch sociálních médiích, aby se mnou mohla mít videokoly. Říkám, OK, mami, tady máš iPad. A
Oni jsou doma tři ženský. Máma, babička a Rozára, ségra. Ségra tak před pár dny porodila novýho uprchlíka, takže tam má teď jiný starosti. Ale babička a máma prostě žijou spolu. A babička mi za pár týdnů volá, říká, jo Miku, teď ta máma už se mnou vůbec nemluví. Ona furt čučí do toho iPadu. To vypadá, že budu muset koupit iPady babičce. Je důležitý pamatovat si jednu věc. Čím blíž jsme si s těmi, kteří jsou daleko, tím dál jsme si s těma, kteří jsou blízko. Já mám společnost Jet Productions a tam zaměstnávám asi 15 těch milenialů. A jenom díky nim a díky jejich mindsetu jsme byli schopní loni zdvojnásobit obrat. Jenom díky nim já můžu cestovat po Americe a tvořit turné s Kanye Westem, zatímco oni připravují kampaň pro Adidas Originals v Evropě a další naše crew v Singapuru prezentaci při uvedení nového léku proti rakovině na trh. Jenom díky jejich mindsetu a díky tomu, že jsem se rozhodnul dívat se na ně z té dobré stránky, dívat se na ten líc a ne na ten rub toho, co ta doba přináší. Oni dokážou využít svůj čas maximálně. Každé čekání na letišti, každou autobusovou zastávku, každý transport. Ten message ode mě k vám je, abyste se nebáli milenialů ani žádný jiný nový generace. Protože to, co dělají, nedělají, protože by chtěli, ale protože musí, aby byli připraveni na to, co nás čeká. Nedovolte téhletý době, aby nás rozdělila. Pokud se vám podaří pochopit je, pochopíte budoucnost. Nikdy v životě dřív jsme neměli větší šanci vidět dál, pochopit víc a žít líp. Děkuji vám.